Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Zec s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Tomb Kings. První kniha Nagashova získána po bitvě s touhle směsící orků bestií, zvláštní armáda. A Kornaš krvavý dech. Úplně nevím, jestli budeme dorážet. Jako technicky nemusíme, protože máme knihu, že jo, už. Nagashova kniha, jedna z pěti, na to se podíváme. Takže první kniha Nagashe, kapacita hrdiny plus jedna pro všechny hrdiny. Ono nám to dává takovýhle bonusy. Náklady hrdiny na provedení akce minus 50%. Šance hrdiny na úspěch při akci plus 10%. Podmínka pro odemčení. Devátá kniha Nagashe. Jo, my máme druhou. Pátá. To jsou ušáci. Třetí. Je tohle. První. To je zamknutý. Tohle jsou zamknutý. Oni jsou jakože zamknutý, jakože na ně nemůžu, ale jsou všechny jsou zamknutý. Takže, Druhá, nebo dalším cílem zdá se být citadela soumraku. To tak vypadá. No, na druhou stranu jsme docela za blbě s ještěrkama. To znamená, že bychom mohli na ještěrky jít. Teoreticky ano. No, napiškej, co mi to přijde? Já jsem udělal druhou knihu. Druhá kniha, dohled v kampani na oblasti, jasně, příjmy z obchodu. Poraz vojsko prvního šlechtice, získaj jeho Nagashovu knihu. OK. Tak dobrá. Tak my ho asi dorazíme. Příštím asi kole až teda. Že se nikdo hejbat nemůže. Aspoň vyléčíme. Tyjo, kdybych já si tak pamatoval, to jsem přišel za jednotky. Tady, respektive, co tady dáme za nový král Kavatamun, ten má super jednotky teďka. Ten vůz možná nahradíme, vyměníme za něco jiného. My se úplně... Sfinga. A to bychom mohli dát Kalídě, ta nemá žádný takovýhle hezký jednotky. Nebo má jich málo, strašně. Nemáme já něco? Mám tady akorát. OK. Mohli bychom jí dát tu Sfingu právě. Tři kola. Přemýšlím, jestli teďka hnedka jí to dát, anebo... Až se přesuneme někam do Oixlu, nebo... A co bychom jí ještě dali? Ona má víc míst volných, to je právě ten problém. Ona má dost pěchoty. Jednu pěchotu bych dal docela rád dopryč třeba i a dal jí něco jiného. Ale my nic jiného teďka odemknu to nemáme, my budeme muset odemykat, takže uvidíme, co nás čeká. No, s ještěrkama my bychom mohli zaútočit na strážce jihu, tím vytvořit provincii konečně a popudit si proti sobě ty ostatní. Tady se nám tvoří co? Královský zvěřinec. Co nám to odemkne? Rytíře nekropole, to je fajn, to bychom mohli pak Kalídě dát. OK. Zde můžeme další pěšáky. Můžu já vybudovat další armádu? Plňování ztrát, to by se hodilo i. Tady by to chtělo asi něco... Co přidává tohle? Vytvořené kanopy. To by přidává
kapacit obra. A úroveň hrdiny, úroveň šlechtice, wow. A nebo zdejší nějakou... Třeba nekrosfingu. Počkej, mám já nekrosfingu vůbec? To je taková... To je OX vlastně. Tady mám ještěra. Ne, ještě... Co? Štíra. Tady mám tebe. Tady mám vás. Já nemám nekrosfingu. No, prosím. Ne, počkej, co je tohle? Chemirická válečná sfinga. To je tohle z toho. Dobrá, takže sfingu. Určitě jsem v minulých dílech plánoval něco jiného tady, ale... ale... Za 4000? Jenom? How? Nevím, dobrý. Beru. Neptám se. Prince Dionza. To jsi zač? Jo, ty jsi žulov, to se. OK. Co tady dělají ještěrky? Hele, poslední obránci oblíhají. Jak se jmenoval? Tor Elasor. Víš to, Tor Elasor. Sběratelka nob. Ale dáme ti to tohle, protože... Jo, to není náš. Už se mi začalo votat, že hraju za ještěry, za poslední obránce. Ach jo. Hele, 3000. No to je a dračí helma ještě ke všemu. Hezké. Hezké, velice hezké. Tady máme třetí armádu, ta se bude hodit na severu. Možná jí také lehce, i když král Amose má docela zajímavé jednotky. Tady se na ně nemůžu sakra... Učkej, já se s tím můžu hýbat, tak to, že se s tím můžu hýbat, tak to, že mi to tahle hra nenabídla. Máme poklady někde blízko? Nemáme poklady někde blízko. OK. Jakou vy máte tady armádu? Slabou. Takže dvě armády, no slabou, jsou to ještěři. A mají požehnaný Bastiladony a Stegadony. Nebo Stegadona a Bastiladona, to je super, to je bomba. Přemýšlím si tam útočit s Amosem anebo někoho jinýho, že jo? Ale vzhledem k tomu, že Amos nemá absolutně žádný kopíníky, tak by to nebyl úplně nejlepší nápad, zřejmě. Pojď sem a možná ti to trošku proházíme, hele, co ty na to? Že bychom ti dali tohle nějakýho... My jsme se shodli na tom, že ty střelecké vozy nejsou úplně ideální. Kde mám strážce hrobek? Pičke. To mám jenom tak málo. Vzal partama. Čím, kde se, jak se, co se? No jasně, tady. Tady se to OK, my budeme mít. Tady se staví, dobrá. Dobrá, takže budeme mít rezervy. Teďka to řešit úplně nebudeme. Já přemýšlím, jestli vezmu jednu armádu, pojedu sem a vezmu Amose a dobijeme to, ale vzhledem k těm... Těmhle s těm jednotkám by to chtělo, aby jsme měli kopíníky, my jich moc nemáme. Co bych ti dal místo těch vozů? Štíra jednoho bych ti mohl dát. Škorpiona. Tak jo, určitě vykopneme. Tak, vem si škorpiona. Proč to verbuju globálně, když je tady? Tohle co chce zrušit všechno a postavit místo toho něco jiného. Ale nemáme teďka úplně jednotky. Tak, a ještě se podívám na tohle zbraně. Věstří kanop nám chybí, meč truchlýho. Co? Čeho? Truchlícího ohně, aha. Okay.
Věkovitá zbroj je docela zajímavá. Věkovitá zbroj je docela zajímavá. To se podíváme někdy asi jindy. A já jsem mohl se podívat ještě na jednu věc, ne, na předměty. Můžu odemykat vlastně ty jednotky, že? To zapomínám. Co to za písečný bouře tady najednou? Jsem nespustil ten obřad, ne? Nebo mám? Kainův meč odpovídá. Odpovídá? Odpoč. Já dneska slova velmi dobře mluvit. Okay. Máme tu, máme vyvolaný. Asi jo? Asi jsem to vyvolal, už si to nepamatuju. Jo, pravděpodobně, protože to je jasně, 20 kol, 17, jo. Máme to vyvolaný, už to nějak nevšímal do teďka. Jaký to dělá ztráty? Bych chtěl na jednotce, která má víc než jednoho člena. Malý ztráty, no nevadí. Problém je, že my se tam k němu nedostaneme tak rychle. On je totiž v pochodovým a... My tak budeme muset taky přepnout do pochodového, abychom ho dohnali. Tak. Verbuj, verbuj, verbuj. Tady to bude trvat 4 kola, tady to bude trvat kratší dobu. Oftos by nám mohl najít ještě nějaký poklady, než se vrátí zase na pevninu. Koukám, že Tor Elasor tady docela řádí. Jo, tady už jsme to vlastně, tady už... Tady už to máme odhalený, tady Loda se mi museli zajet a to se mi úplně nechce. Takže na to kašleme, vrátíme se zpátky zřejmě. Tady jsou nějaký poklady. Tady je tady to vybraný. Možná zde, ale to nevadí, takže... pohřební sekta zde, probudit zvěstovatele. No, jsem se chtěl podívat. Bohužel, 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 kapacita armády, wow, hezké. Tady prostě nemůžeme, tady nic nemůžeme. Nehekarští jezdci. Můžu já nehekarský jezdce? Kde mám jezdce? Tady mám jezdce. Tady mám nehekarský jezdce. Tady máme nehekarský jezdce. Štít, výhoda proti pěchotě. To jsou 45-tkový, to jsou trošku lepší než tyhle obyčejný. Kostliví jezdci. On se to dá chytnout a jezdit, to je dobrý. Ach jo. Nehekarští. Má to cenu vůbec? Místo třeba těch vozů, víte co? Jak jsou na tom ty vozy? Výhoda proti pěchotě, mají štít ještě navíc. Rychlost vozu je 74-78, útok zblízka 27-33. Bonus za čelní útok, ty vozy mají daleko větší bonus za čelní útok. Ale mají síla zbraně, obrana zblízka, nehekarští. Celkově za to jsou prostě lepší. OK, to znamená, že my doverbujeme a vydáme se asi sem na hranice a tam to naverbujeme. Dobrá a prašná brána, tady bychom mohli vylepšit tohle, abychom měli další ty halapartny. OK, je to zase takový udržovací, tohle jsem teda upřímně mohl hrát tak nějak řekněme sám. Nemusel jsem to natáčet. Si tak teď říkám. Srun držák. On mi nabízí dohodu na útočení. Proč zrovna Karak Zorn? OK, 300 beru, proč ne? Jsem si možná mohl, možná jsem si mohl říct o víc. Asi jo. Ivres zničili, zajímavé. Nová mise, naverbují u šapty, no nemáme.
No, tak jedny vyhodíme a jedny naverbujeme, asi evidentně, protože 8 kol do konce. Tady se můžou verbovat? Máme tady? Tady je nemám, co? Čupojatl, hele, se nám odemkl další. Dobrá, to znamená... My musíme sem, že jo, tady mám ušapty. Jasný. Tak jo, no tak... Tyhle jsou neskušený, tyhle ještě v boji nebyly. Takže to asi nebude vadit. 20 kanopy je docela dobrý. Tak pojď sem, já to nechci verbovat globálně. Vás teda vyhodíme, jasný. Vyhodíme i vás. Vyhodíme i vás. Tak a... hello. Můžeme teda... Vás. Vás. A... Vás. Dobrá. Vyšlo. Kam pak šel? On jde takhle až. OK. Ono nám to zhorší vztahy, to mě mrzí. Asi budeme muset jít do války. Neboj, já tě naženu, ty parchantéren. A tady to bude chtít vystavět tohle teďka primárně, tak. Určitě. Tohle se mi tady moc nelíbí. Zabírá místo. Tohle taky trošku zabírá místo, ale 150 je dost. Vás tady nechám. Vás tady nechám a zbytek asi dobrý, no. To je zase... Je to moc rychlý, ty kola. Tady možná budou nějaký poklady, ještě tady to není neobjevený, by mohl být. Občas tady býval, ne, tady jo, tady je vír. Ale občas tady býval poklad. Dobrá. Jdi mi dol. Melvine. Obrané spojenectví. Vydal jsem se na nebezpečnou cestu, já vím, ale ty máš knížku, víš, a já si ji chci přečíst, takže... Takže z nás nebudou kámoši. Měl si ji včas vrátit do knihovny, teďka budeš muset zaplatit pokutu. Dohoda o natočení, a ještě chtěj po mně, abych platil 100. Vy jste docela padlí na hlavu, ještěrky. Tak je pocit... dneska je nějaká diplomatická hodinka asi, nebo co. Dohoda o neútočení s Jerodem. Vy jste agresivní, válčíte s řádem učenců. Já je budu muset totiž porazit, tyhle sty. Protože jakmile vstoupím do války s nimahle, tak... to je zajímavé. Tak tyhle sty půjdou proti nám též. Skejvení tady, jsme vyhnali až sem. Proč ne? Účinky obřadu končí. Začínáš mě trošku štvát, ty. Parchantéra. A kdo pak nám? Vylevloval Oftos. Oftos. Dvě kanopy, tři kanopy. Byla jedna kanopy, byly dvě kanopy, co ti dáme, co ti dáme, odemkneme ti další kouzla, asi jo. Asi ano. Já ho porazím s jednou i se dvěma armádama, takže ho tak nějak jako zkusíme obklíčit z obou stran. Tak. Počkat, já bych ho mohl... sakra, ne. Tady dělám blbosti. Víte co? Když bych postavil někoho sem,
tak teoreticky by tam jít nemusel. Když bych postavil někoho sem, teoreticky by musel jít sem. A mohl být sem. A tady mám další armádu, takže to by mě vyhovovalo. Uvidíme, ono takhle asi fungovat nebude, ale on je prostě rychlejší stejně. Co? Podpoř své jednotky taky. Tak. Už šapty budou naverbovány. Co místo těch kostlivců? Lučišníků. Rytíři nekropole. To je něco spíš pro Kalídu, nevím. Nevím, co místo těch lučišníků. Jestli další pěchotu spíš, pak budeme úplně bez střelců, žádná střelecká jednotka. Nevím. Já jsem se chtěl ale podívat na jednu věc. Sakra, nemůžu. Ještě nemůžu. Ani hrdiny nemůžu. Tady nemůžu. Tady můžu. Nemůžu. Jak to, že nemůžu? Teď jich mám víc odemknutých, ne? Proboha. Nebo nemám? Zrada. Měl za to, že jich mám odemknutých daleko víc. Tak, teď je otázka, jestli chci jet tohle, tu jízdu a mít zase nějaký rytíře nekropole, co docela fajn a pohřební slídili. A nebo vezmeme něco tady, třeba u šapty, vezmeme. Protože já tady zbourám tu pěchotu, pravděpodobně, a postavím ji někde jinde, pravděpodobně. Texlansk, to je tady, tam se to hodí, ale fuck me. No, budeme mít strážce jihu, takže tak pak to zbouráme, postavíme to ve strážci jihu. Jasný, dobrý. Takže, a mně se docela líbí ty ušapty. Oh. Můžu ji naverbovat jako znova. Nebo v té armádě zmizela. Tady je. OK, tak to je něco, co... kolik to stojí? 5000, jo? Kolik máme? 5000. To je něco, co vyzkoušíme, protože to úplně tady z tohohle za provedení toto obřadu okamžitě získáš výše uvedenou odměnu. OK, takže jako můžu jich mít víc? Asi. Do libovolného vojska bude možné naverbovat jednotku rakev duší. OK, tak dobře, tak to provedeme. A rakev duší tady stále je. A... OK, rakev duší. Dobrý, tak to můžu furt verbovat, to je hezký. Jo, to by to dáme. U tebe se to bude výjímat, Kalído. Tak, dobrá. Krále, Oftose... Mohli bychom s králem... dojet do Čupojatlu asi. A z Čupojatlu pak vyrazí dále. Jo. Dobrá. OK. Dneska je to zase takový udržovací. To jsem měl si zahrát sám a nenatáčit to zbytečně. Abychom se někam pohnuli. Jakmile naženeme tohle parchanta, tak vyrazíme na sever proti, nebo vyrazíme proti strážcům jihu a pak vyrazíme na sever proti dalším ještěrkám. Jo, takhle, ty. No tak to je zajímavý, to jsem nečekal. Fuck. Já to budu muset vybojovat asi.
Teoreticky bych jsme to mohli automaticky a bylo by to vyřešený, ale dobrý, tak to budeme bojovat. No problém nám bude dělat ten Cigor, ovšem. Máme nejkarský jezdce, tak no nevím, že oni mají jedny jezdce, druhý jezdce, ale podcuchaný a Arachnoroka mají. A tak jako úplně nevidím, že tohle dáváme. Hele, víte co? Dneska se nechci úplně zdržovat tímhle, ale... OK. 30 kanopy za tohle. Dobrý. Možná trošku podvod teda, upřímně. Nemyslím si, že bychom to asi... Nice. Nemyslím si, že bychom to dali teda ten... krále Amose vezmeme do boje. Krále Amose a krále Kavatamuna. Krále Amose a krále Kavatamuna vezmeme do boje. Ovšem králi Kavatamunovi, co dáme za jednotky? Teďka úplně nevím, co bychom mu dali, tak mu dáme strážce hrobek. A uděláme to jinak. Je, ty už nemáš postoj. Jo, se ti to zrušilo. Dobrý. Pojď sem. Co je tohle vlastně? Umožňuje doplňování jednotek, imunní vůči přirozený ztrátám, pohyb po mapě nedostupný, pohřben pod písky, vlastnost předsunuté postavení, schopnost armády, písečný závoj, stráž si krá... To je jako přepadový postavení skoro? Plížení, neviditelnost, dokud... OK, to je zajímavý postavení. To je skoro jako přepadový, ale bez přepadu. Ale má člověk výhody. Dobrá, Tak. My will be done. Stride to greatness. Možná tě přepneme do jenom pochodovýho, aby se pohnul až k němu takhle. No a Kalída se může vydat někam jinam, si myslím, zřejmě. Co já jí chci dát za ty jednotky? To je to, já nevím, co jí chci dát za jednotky. Zajdeme do toho města. A... Necrosfingu jsem ti chtěl dát vlastně. To můžu tady, ne? Můžu tady, výborně. To je jedna věc. A... Ty máš rytíře nekropole. A... Hele, proč? Ha. What? Teď si toho všímám. Oni při globálním verbování mají vyšší úroveň. OK. To bychom byli blbí, aby jsme to nevzali, že? Co? Vykopneme... Jasně. Vykopneme v obě... Všechno to vykopeme a znovu to naverbujeme. Bude to sice chvilku trvat, ale to nevadí. Tak, OK. Příští kolo se na to podíváme znova ještě. Se věcí, to je zase věcí. Kolik máme peněz? 4000. Tady jsou poklady, jsem tam měl zajet. Sakra. Tady těch bitev. Tady těch bitev s těma Skavenama. 1, 2, 3, 4, 5. Byla taky se Skavenama? 6. Hrozný hřežby to byly. Dobrý, dál. Trpaslíci a elfové si nalimí jedno, tak to asi už zamrzlo i peklo.
A no, výborně. Takže ty jsi nám postoupil. A fyzická odolnost. Okay. To je docela dobrý. Už jsme s nima zase strašně za dobře. Přátelství. I am very very sorry, but we need to fight. Oni tam nemají ani hradby, to nebude moc ani obléhati. Ok. Počkej, tady máme poklady další, jak pojedeme nahoru ještě s ním asi. 7 kol, stále 7 kol. Nebo to bylo 9 kol. Si nejsem jistý. Si nejsem nějak jistý. Král Kavatamu povede útok. A ty se budeš koukat, jak se to dělá, OK? Tak, a ještě jim asi vyhlásíme předem válku. Aby jsme nebyli úplný šmejdi. Kde je první? Na Garon ty první. A docela dost ty první. Jinak nad všema máme náskok. Třetí je Tyranok. Tyranok je třetí? Loterna čtvrtý. A až no. Zas takový rozdíl to není. Strážci hů. Tak, nazdar. A ty se mohou stát naším vazalem. Je mi líto. Tak. Destroy them! Útok! Na strážce jihu konečně proběhne. V příští epizodě. Ano. V příští epizodě. To už by bylo moc dlouhý. Komu dáme velení? Někomu, kdo to potřebuje. Vy. To už by bylo až moc dlouhý, já vám tak pro dnešek děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Tomb Kings a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.